Den otevřených dveří v nově zrekonstruované městské knihovně a hasičské zbrojnici v Lázních Bělohradě proběhl ve čtvrtek 13. října v odpoledních hodinách. Rekonstrukce hasičské zbrojnice a knihovny celé této budovy se prováděla, jakož už budova od roku 1973, kdy byla postavena, nedoznala žádných změn, už prakticky celá budova byla zastaralá, topení zastaralé, bylo zastaralé vybavení jako takové a jak hasičský záchranný sbor, tak i knihovna si zasloužila nové vybavení, nové prostory, větší prostory. Staveniště bylo předáno 9. května firmě ASJ Světí, která prováděla rekonstrukci jak přízemí, tak prvního patra, kde se nachází knihovna. Stavba probíhala víceméně bez problémů a po 4 měsících bylo předáno hotové dílo. Celkové náklady rekonstrukce dosáhly téměř 3 milionů, z čehož jsme dostali 1 200 000 dotací od Královéhradeckého kraje. Myslím si, že se rekonstrukce podařila a všichni návštěvníci, jak knihovny, tak i hasiči místního hasičského sboru si budovu můžou nyní naplno užívat. V rámci rekonstrukce se dělala kompletní výměna veškerého voda, topení, plyn v hasičské zbrojnici. Došlo k kompletní výměně sanitární techniky, k výměně osvětlení, k výměně topení, jak jsem říkal, nové stěny, nové výmalby jsou, nové obklady, dlažby. A co se týče knihovny, tak ta byla rozšířena prakticky o jednu celou část, která už byla, takže vlastně máme dneska 200% knihovny, který jsme měli dříve, o byt, který dříve využíval zaměstnanec města. Městská knihovna má asi 450 pravidelných čtenářů a najdete zde více jak 10,5 tisíc titulů. Vedoucí Aleny Kuželové, která je nyní na mateřské dovolené, jsme se zeptali, co říká nové podobě knihovny. Je to určitě zvětšení stávajícího prostoru o jednou tak velký prostor a znamená to pro nás rozhodně příležitost konat různé akce napříč generacemi pro různé skupiny, nejen bělohradských. Rádi bychom oslovili jak děti, tak seniory, tak i maminky na mateřské dovolené a přilákali je nejen k četbě knih, ale také na akce, které se chystáme v budoucnu pořádat. O jaké akce se bude jednat? Rádi bychom Univerzitu třetího věku pro seniory a starší skupiny. Rádi bychom něco jako mateřské centrum nebo klub maminek pro právě maminky na mateřské dovolené. Nejen, aby si ukrátili čas s dětmi, ale aby se také něco naučili, jak oni, tak i jejich děti. Plánujeme dále spolupráci s místní základní školou. Rádi bychom děti přilákali více ke čtení právě skrze organizované literární besedy. Co znamená rekonstrukce pro dobrovolné hasiče, nám pověděl jejich velitel Luboš Stárek. Rekonstrukce pro nás hasiče znamená to, že vlastně my jsme tady 30 let třeba neměli sprchy, jo? Takže my když přijeli od zásahu, tak jsme se neměli kde omejit a šli jsme do civilních houstrojení a to nám pak doma smrdělo, manželky se nám na to netvářily dobře. Takže teďka vlastně my už tady máme 3 nové sprchy, takže se můžeme osprchovat po zásahu. Máme tady lepší zázemí, jak sociální zařízení, zrekonstruovala se kuchyň, takže si tam můžeme, když přijedeme od zásahu, dát něco k jídlu, takže si myslím, že v tomhle tam se udělalo hrozně moc práce a chtěl bych vedení radnice poděkovat. Je tato rekonstrukce v konečné fázi nebo připravujete ještě další etapu? Co se týče vnitřních prostor, tak ty jsou prakticky dokončené. Zakoupili jsme už i vybavení kompletní, včetně nábytku, včetně elektroniky, jak do knihovny, tak do hasičské zbrojnice. A v letošním roce jsme požádali o dotaci na zateplení celé budovy, na výměnu oken, výměnu garážových vrat v hasičské zbrojnici. V minulém týdnu nám dotace byla přidělena, to znamená, že teďka budeme rozjíždět výběrové řízení na dodavatele zateplení nebo celé té akce zateplení a výměny oken celé budovy, kterou bychom rádi realizovali v první polovině příštího roku.